Turistické informační centrum v Kamenici nad Lipou, zřízené v roce 2007, se od pondělí 9. prosince nachází v nových prostorách v přízemí budovy radnice na adrese náměstí Československé armády 52. Vchod je z Havlíčkovy ulice. Naše informační centrum sídlilo v objektu zámku. Ten objekt vlastní Umělecko-průmyslové muzeum v Praze a my jsme tam byli v nájmu spolu s Městským muzeem. V loňském roce ale Umělecko-průmyslové muzeum přistoupilo ke změně otvírací doby. Do té doby byl zámek přístupný celoročně, od nového roku je přístupný pouze od dubna do října, což nám jako infocentru samozřejmě nevyhovovalo, protože my potřebujeme být z různých důvodů otevření celoročně. Takže z toho důvodu vlastně došlo k přemístění do objektu Městského úřadu. Přestěhování do budovy radnice přináší řadu výhod. Nové prostory jsou moderní a lépe přístupné pro návštěvníky i obyvatele města. A co vše informační centrum nabízí? Je to poměrně široká škála. Samozřejmě prioritní je služba turistům a návštěvníkům města, takže nejrůznější informace od ubytování, stravování až přes tipy na výlety a podobně. Takže to je ten základ, ale samozřejmě to infocentrum neslouží jenom turistům mimoměstským, ale i zdejším občanům, ať už je to inzerce do městského zpravodaje nebo předprodej vstupenek a další věci. Turistické informační centrum v Kamenici nad Lipou je otevřené každý pracovní den a poskytuje veškeré informace potřebné pro objevování kouzelného okolí tohoto města. Návštěvníci zde mohou získat mapy, tipy na výlet i informace o aktuálních akcích.